a kde každý zpívá rád. Tomáši, ty taky. Budou se měnit ruce. Lucko, teď dávej pozor, přejdete na druhou stranu. Připraví se Lenda s Jarkou. Míšo. Co je s tím Ferinem? Co by bylo? Letěl kamsi. Oni včera měli kobásy. Ticho. S takovou nic nenacvičíme. Děcka, je to strašně důležité, abychom se v neděli ukázali. Lucinko! Lucino, tak co? Sundají ti už tu sádru? Snad, já nevím. Ten Ferin. Rendo, pojď uplovat. Radši počkáme na Ferina. Co by, každá chvilka je drahá. Pojď. Tak od houslového sóla přes kapelu třetí sloka. Rendo, škoda, že ne jsi kluk. Hnedka bys mohla dělat primáša. Baba, a bude nám dělat primáša? To teda určitě. Jdi se vycpat, ty klobáso. A co bych nemohla? Prosím tě, nezdržuj. Ferine, jedeme od tvého sóla. To mě teda pěkně našňupla ta kolárka. Mám toho psání plné zuby. Kdybych pak radši byla v cymbálce. Určitě hraju líp než Ferin. A zatím musím pořád jenom já papa nehrbit, já papa zatočit. Slyšela jsi? Baba a dělat primáša. To mě právě štve.
Jarko, mluvila s krásnou Mary? Je to dojednané, jak ten její Mirek dojede, krásná Mary nás předvede. Toure gol, holčičí trio, Kolárka pukne. Ale se tomu Mirkovi ukážem, ještě jsme ani nezačali. Večer se píšu písničky a ocíčka se zkouší. Nad mýlého dvorem, nad jeho maštálu, podívala bych se, co chlapci dělají. Co za šutrama? Kdo? Fofre! Jdete se koupat? Chtěli jsme, ale teď už ne. Nemáme plavky. To přeci nevadí. Nám ano. Leda, že byste přeplavali na druhou stranu a nedívali se, až budeme ve vodě. Sákryšta je ale studená. Nebyla pláv, hoba. Dál! Dál od břehu! Jsou blbečci. Všetci přeci ne. To myslíš své bráchy nebo Jožina? Rendo. Jarko! Tylkatně byste měli garáž na Tramanta, Lucko. Stavíme se u Freddyho? Můžem. To nebude dělat to dobrotu. Nebude dělat, viděla jste tu děvčicu, nebude... jak se oblíká? No to je rok. Je tam někdo? To je strašné. Pomoc! Pomoc!
jsem za ní přišel vítěz. Luponiu, jeden! Jo, věče, co tady děláte? Však co tady čučíte, babi? To teda mohlo dopadnout. Či se celá klepu. Pro pána krále tam snad hoří. To je uchytilu. Jarko, letí hlasiče a ty, Lučko, oběhni sousedy. Pověř honem staníku! Hoří! Uchytilu hoří! Hoří! Uchytilu hoří! Hoří! No tak? Prosím vás, volejte rychle hasiče, uchytilu hoří! Hoří! Tak jsem jen na chvilku střímla. A to ono se staníček vzal z cirtičky a hořící odhodil. Nasedej. Doma to nemusíme povídat. Hodnej, bobinek, hodnej, vítá paničku. Ahoj, šprčci. Sama se šprček. Janko, Rendo. Tak je, jsou to nány. Lucino, kde celé odpoledne couráš? Kluci se drží domova a ty pořád kdesi. No, ale co dělají? Jen si hrají. Já na ně dřu. To jistě. Tačka! Ahoj! Ahoj, kluci! Čau. Arabelo. Ahoj, tati. Nazdar, rodino. Ahoj. Co chystáte k večeři? Děti, ještě je času. Zadělám na pár dolků. Nebo že by to propenaté kuře. Říkalo mi, že ho mrzí svět. Uchytilu hořelo. Tam bylo lidí, ale už to hasiči zlikvidovali. Prosím tě, a co se stalo? Byla doma jen jejich stařenka, co hlídá malého staně. Dva dní dnes odjeli do Brna. A ten šprček podpálil půlnu. Naštěstí prý nějaká holka
Steřenku i kluka vyvedla, jiná zase zavolala sousedy a zalarmovala požárníky. Vy o tom nevíte? Ne, my jsme jeli od řeky přes zároveň. A to, na dvakrát. Že, Zeňku, kluci vy jednou nabouráte garáž. Podívejte, co tata dovezl. Stefan. Ale už o tom ani slovo, ne? No ba. Špendlíky. Budou hnedle se špendlíkama. Tvarohem. Tak do práce, otroci. Do práce, otroci. Otroci, otroci. No tohle, tatino. Čápi. Pan Chmel je senzační. Vůbec je to u nich bezvadné. Mamče říkala, že kdyby mu s kým přidali, ženské by mohly být doma. A Šalánka by stejně doma nebyla. Řekni, až budeš velká, zůstala bys doma a starala se o děcka. Já nevím. Tak vidíš. Ahoj. Ahoj. No, vždyť už tu. No, ty šašku. Ahoj, mami. Ahoj. Tak se do toho dáme, mami, ať jsme brzo doma. Buď ticha, mám tu ještě paní Soldánovou. Ojej. Tak, jak jste se rozhodla? Tohle, rozhodně tohle. Ta je výborná, vemte si aspoň dvě. Dlouho nebyli a kdo ví, kdy zase zostaneme nějakou cizinu. Já vás nemít, paní Okrouhlíková. A já vás, paní Soldánová, tak jsme celá rodina vegetariáni. Dobrý večer. Nazdar, miláčku. René, jdi se umít, vypadáš jako kominík. Půjďte se na pokladně. A večer to platí? Jistě, že platí. To dělá divy. Na co ta Soldánka potřebuje tolik malovat, když je jí nejmíň 80 let? René, ovládej se. Neříkej mi René. Mami, takové hnusné jméno. René Okrouhlíková. Rendo. Pojď, já už toho mám za dnešek taky dost. A jedem. Tak připravena 26 451 minus 18 782. Mami, proč ti nepomáhají holky? Pracovní doba jim končí v 6. A pak není na ně spolehnutí. Jedna chyba a mám na krku kriminálku. Ty nechceš, aby viděli, jak sem večer chodí paní Soldánová a ty druhé pro ty cizí malovátka, viď? Renďulko, tomu ty nerozumíš. Jsi ještě malá. Nejsou malá. Život je složitý. Až budeš starší, tak to pochopíš. Některého zboží prostě není tolik, aby se dostalo na každého. Ale já vím, jak to je. Ty necháš paní Soldánové voňavky, ona tobě maso, Soldánům zase nechá někdo něco jiného. Rendo, nejsi trochu drzá. Mami, kdyby taťkovi přidali, zůstala bys doma, nechodila bys do práce? Cože? No, že bys vařila knedle se špendlíkama. A nebo bys měli králíky a tak. No, zbláznila ses? Co bych dělala doma? Snad vás málo obskakuju. Mám své postavení a stihnu i domácnost. Tobě něco chybí. Tak co je s tou večeří? Budou bramboráky. Nebo se říká bramboráci? Hlavně, že budou s česnekem. Ale Jarka česnek nerada. Česnek je zdravý. Ale smrdí. Do rána to přejde. Česnek se vypařuje kůži ještě 630 hodin. Pořád říkám, že moc vzdělání škodí, vznešená princezno.
Nápodobně, princi, a ty teda vznešený nejsi. No tak, Jarko. Já už se ve vlastních dětskách nevyznám. Jak se z nich začaly dělat ženské, tak by mě ukousali. To přejde. Magistrova, den teple. Co máš s okem? Páni, to budeš nosit. Proč ne? Máš pěknou šupu. Jseš pitomá. Vypadáš jako ta vyklená panenka za vyklenem u Majku. Víš, jak kývá hlavou a dělá, jako by říkala. Já jsem blbá. To teda seš. Kde snad ty jsme taky vzala? Ty zkoužila! No jasně! Jarko, dej sem tu Marty! Dej sem tu tašku! Co si to dovoluješ? A mami! Mami! Bravo! Neřvi, teďka! Jarko! Neřvi! To není dívčí pokoj, ale ring! Aspoň ty, Broňo, bys měla mít rozum. Proč by měla mít Broňa rozum? Ten nemá vůbec žádný rozum. Tak přestaňte. Do kuchyně. Broňo. Obě. Jarko. Máš Meziměsto. Paní Macháčková, schválně pojďte, jestli mi nevěříte. Ležte, dámy, ležte, klid, prosím, klid. Jinak se maska poruší. Tak, paní Soldánová, pěkňoučké. Tak, pojďte, paní Macháčková, pojďte, prosím.
Se to šikne, že je sobota. Celý den ho můžeme sledovat. Ale odpoledne je soubor. Pak ho bude hlídat Lucka, když má tu nohu. Thank you.
Co pak to děláte u mých dveří? Ale nic. Už jste si zase čistil boty na mé rohožce. Ale paní Macháčková, co vás to napadá? Já vás už dlouho sleduju. Máme pár kilometrů na hranice. Třeba někoho schovává. Po snídaní jedeme za Luckou. Můžeš mi říct, kde jsi byla? U Jarky. Na zámku. V 7. Teď je sobota. A to mají Hlaváčkovi ve sklepě delegace už od rána. Ráda bych věděla, o čem si pořád můžete vykládat, když jste celé dny pohromadě. Maminko, ale nezdílej společnou třídu. Taťko, padám. Ty víš, že chodím do Bčka. Aby zkoukala, co já vím. René, skoč pro Václava je v koupelně. René, kráčí. To všechno ta Hlaváčková, ty holky by se neměly kamarádit. Lidko, nepřeháníš. Ty tady celý týden nejsi. Bože, já mám starosti. Lidunko, ty jsi taková šikovná holka. Co kdybys přestěhovala krajskou správu z Brna sem? Prosím tě. A neč ti při jídle. Vašinka má moc učení. Chce snídat v pokoji. Zeptej se ho, na co má chuť, já mu to donesu. Děláš takový rambajs? Promiň, ale musím si vypiglovat kroj. Pigluj si, co chceš, ale hlavně vypadni. Jsi nějak nervózní? Ty zrupnul? Ne, ale zkoušek je víc. Tak už dej pokoj. Promiň. To jdeš na svatbu, nebo co? Vašinko, až dostuduješ, budeš se ženit? Co? Dej pokoj. Jsou ráda, že je Václav na učení a ne na holky. S tebou to bude horší. Na kluky já kašlu. Vašinko, promiň, ale jedině odsadně vidět na zámek. Rendo!
Co to děláte? Někam jde. To si pamatuju ještě z první obecné. Vašinko, ty seš ale... Zase jsem stloustla. Z těch knedlíků výdaj. Ty se tam tak nachodíš. Myslíš, že nevím, jak čachrujete s lístkama? To není pravda. Pravda. Jo. Pravda. Zlostni z toho vlašáku, co si kupujete. Ještě dostaneš avitaminózu a vypadají ti všechny zuby. Mami, přece mi tam nedáš cviklo, aby každý viděl, jak jsem stloustla. Prosím tě, nemudruj a slíkni se, ať to můžu projet. Tak na spěch. Nikdo tam není, Alfrede. Ale musí tam být, tetínko, někdo, když takhle zvoní. Tak se podívej. Halo, je tam někdo? Počkejte, já vám dám. Zatracení roštáci za hlavou. Naše pomsta je sladká, miláčku. Takhle budeš trpět celý život, velký Freddy. Brečíš? Leti svého. Ale proč brečíš? Budu mě tkaloty se záplatou na zadku. To je tého. Já mám na všech gaťách záplatu na zadku. Ale já jsem válka. Zadky jsou stejné. Klučičí jako holčičí. Lucino! Lucko! Lucino! Máš návštěvu. Především vítám zástupce krajského výboru strany, delegaci z krajského národního výboru, dále vítám soudruhy z městského výboru strany. Musíme se vytáhnout, národního... však víte, jak je ta změna. No to máš, prosím, tancujeme, když Lucka netancuje. Tak, radíme, Ivošu, počkej, vlastně Mařenka. Jako první dárek vám vyznamenaný vystoupí pionýrský soubor naší školy. Prosím. Muzika. Neudělili jste náhodou klobásy? Hoď se rybám. Hmm.
Lucínko. No? Uděláme lov. Dneska pojďte se. No to pěkné. Na závěr jsme znovu. Máme asi hodinu čas. Vám, milí oslavenci, jmenujeme ještě jeden dán. Hanka a Petr Ulrichovi, Javory. Od horu Jatelínka, šaj Jatelínka, šala, šala, našala si, přijeli za ňu dva juhasi, šala, šala, našala si, přijeli za ňu dva juhasi. Jarko, musíme už konečně začít cvičit. Supro. A teď mě hezky povíš, co tady šmejdíš? Tak bude to? Co tady slídíš? Ale nikomu to neřeknete. Ani slovíčko. Pan Martinásek. Co udělal? Chodí do sklepa. No a co by nechodil? Ale on tam někomu nosí jídlo. A kemu? To právě nevíme. Ale Renda myslí, jestli někoho nechce převést. Přes hranice. Micinko! Pojď se za mnou, pojď za mnou. Micinko, pojď, moje mnou, pojď. Neboj se. Pizza jde s náma. Ta je lepší jak policejní pes. Jak tého Dacana čapnem, tak ju na něho hodím. To budeš čučet. No tak, co neřeptes? A jdem. Tak.
Co tady děláte? To, co vy ne. No, netvářte se jako nevinátko. Tak toho pak tam máme. Dejte mě malou medicínku. Prosím. Je medicína. To je krásná rámlica. Čeká mladé. Proč je máte takhle schované ve sklepě? Potřebuje na vzduch. Přece je nedám na dvorek. Parta je mi nadávali. A co aby nadávali, tady jsou hodně lidí. Víte, já jsem z vesnice. Jo. Naši mladí mě sem vzali, když umřela žena. Pak nám to nepasovalo dohromady, tak mě přestěhovali sem. Samotnému je mě smutno, proto mám tu havěť. Já jsem taky sama. Víte co? Zítra oběhnu partaje a pak postavíme na dvorku králikárnu. Dám vám mladé. Tak bychom vlastně udělali dobrý skutek. Pane, byl to trapas. Mohlo to dopadnout strašně. Ty vždycky něco vymyslíš, zblbneš nás a... No ba, ty už celé blbé. A freskni. No počkej, okrouhlice. No počkej. Parádní kroj, ještě po staříčkovi. Já doma dostanu. Neměl jsi začínat. Oba v pondělí v 9 do ředitelny. Ferin bude určitě žalovat. Radši bych ani nešla domů. No, pojď, pojď. Byla tady Ferinova maminka. Tu kamizolu musíme nahradit nebo nechat spravit. Mami, Ferin začal. To určitě. Aby ti neupadla řasa. Broňo. Kde máš řasy a lokny? A jak to, že nejseš zmalovaná? Jarko, těch tých lumpáren je už dost. Máš domácí vězení. Ze školy rovnou dom. Vůbec vám neuškodí, když se s Rendou týden neuvidíte. A spat! Shade zame.
Čo Hajek nedošel, volá, co ho zašlo. Čo Hajek nedošel, volá, co ho zašlo. Jarko! Poslouchejte, mamko.